Tak já vám přeju hezké poledne tady toho videa Perliček týdne. Když si zrekapitulujeme ten týden uplynulý, respektive od pondělí do pátku, z pohledu technické analýzy, sentimentu a fundamentu a vybereme určitý perličky. Začneme aktuálně Bitcoinem. My jsme minulou neděli predikovali, že tenhle ten týden bude spíše zelený, což si myslím, že děje aktuálně. Co já osobně teďka vidím na tom grafu Bitcoinu? Osobně vidím, že Bitcoin od toho pohybu, který jsme zažili 29. června, je čitelnější než týdny předtím. Prakticky i tady ten pohyb nahoru, i ten pohyb dolů jsme predikovali v našich analýzách. A v tuto chvíli očekáváme ještě prodloužení pohybu někam do úrovně 6300. My na těchto úrovních 6450, 6300 slouží jenom k intradennímu obchodování, tady ty dvě úrovně. A pokud by Bitcoin spadl na 6000 dolarů, kde vidíme jako trojité dno, tak už tam budeme vstupovat v rámci ASPčka z části portfolia, určitě nepůjdeme all in crypto, ale z části portfolia budeme vstupovat do altcoinu. Tahle ta situace, která se udála, je samozřejmě zajímavá, protože kapitalizace vzrostla o nějakých 15% a některé altcoiny dolarů vylítly o 50 až 100%, což je velmi zajímavý. A už jsem se trošku začínal bát, že klesá dominance Bitcoinu a že se otáčí cyklus, ale na to se podíváme za chvíli. Jak já aktuálně obchodu? Aktuálně obchoduji tak, že s pomocí těch úrovní beru intradenní obchody pro desítky dolarů a až tady v tom případě půjdu s větším kapitálem do trhu, pokud mi trh ukáže zajímavou formaci a zastaví se tady na tom supportu. Moje úloha v tuto chvíli je spíše vyčkávání a hledání toho obratu, abych mohl s větším kapitálem vstupovat do trhu. Já v tuto chvíli získávám informace, hledám informace od institucí, od fondů, od brokerů k tomu, aby jsme prostě dokázali společně načasovat správný vstup do kryptoměn. A já si myslím, že celý červenec a srpen probíhá restrukturalizace toho kryptoměnového světa a právě v červenci a srpnu se bude lámat chleba a ten trh se bude otáčet. Pojďme se společně podívat na fakta, které jsou velmi důležité a které já aktuálně sleduji. Zaměřuji se aktuálně na tři faktory. První faktor je růst kapitalizace. Druhý faktor jsou denní objemy. Třetí faktor je citlivost altcoinů k Bitcoinu, respektive jejich vztah, co se týče dominance. Pojďme se podívat na všechny tři faktory. Lámání chleba je vždycky vidět tak, že samozřejmě se zvedá kapitalizace, což je tady samozřejmě splněno, ale myslím si, že nás tady čeká ještě nějaký dopohyb dolů, třeba na to dvojitý dno. A druhým faktorem jsou denní objemy. Denní objemy by se měly zvyšovat při lámání chleba, protože při růstu dolů by se měl natýkat kapitál v rámci OTC, což se tady samozřejmě dělo. Ty denní objemy se poměrně vyšplhly slušně. Aktuálně ty objemy nejsou až tak vysoký, ale rostou, což je dobrý znamení. To znamená, máme splněný faktor rostoucích objemů, přestože ty objemy jsou téměř poloviční k těm, co byly na konci dubna. Ale objemy nějakým způsobem rostou a myslím si, že v podobném duchu budeme celý léto v rámci té restrukturalizace a lámání chleba. Kapitalizace nám trošku povyrostla. Opravdu je tady paradox, že kapitalizace vzrostla o nějakých 15% a některý altcoiny udělali opravdu raketu. Jo, dokonce jeden, dva ty coiny máme teďka v ICO. A takže můžete počítat s tím, že pokud kapitalizace by mohla udělat 100-200%, tak tyhle ty coiny by střelí o randál. A možná tím nejdůležitějším faktorem máme teda kapitalizaci, denní objemy. A třetím faktorem, na který se teďka zaměříme, je dominance Bitcoinu, respektive citlivost a altcoinu na Bitcoin, neboli korelace. Pojďme se podívat, jak to aktuálně vypadá. Samozřejmě, já bych chtěl, aby dominance Bitcoinu začala klesat. Jo, v momentě, kdy se bude lámat chleba na tom trhu. Měl jsem tady trošku obavy v momentě, kdy tady přišla ta vyhybka dolů, kdy začaly altcoiny nebo takzvaný others růst a dominance Bitcoinu klesat. Jo, co by znamenalo v praxi to, že altcoiny poletí nahoru daleko rychleji. A tady tu změnu toho cyklu, protože
a máme tady někde od 4. května, kdy dominance Bitcoinu roste, dominance adres klesá. Co to znamená v praxi? V praxi to znamená to, že altcoiny klesají rychleji než Bitcoin. Jo, co jsme mohli zažít na vlastní triko. A to, co já bych chtěl v tuto chvíli je, aby dominance Bitcoinu začala klesat a dominance takzvaných adres začala růst. Jo, což už se tady málem stalo. Naštěstí si myslím, že ten trend růstu dominance Bitcoinu bude stále pokračovat. Jo, to znamená, že jsme pravděpodobně ještě nenašli svoje dno. Nevěřím tomu, že v aktuální kapitalizaci, kde by se měl do trhu dostávat kapitál, neporostou rychleji altcoiny. To se mi zdá jako absolutní nesmysl. Jo, to znamená, pokud poroste celá kapitalizace, tak by dominance altcoinů měla růst. A to se aktuálně neděje. Jo, to znamená, není splněný tady ten faktor, kdy chci vidět nový trend na dominanci Bitcoin klesající a na dominanci altcoinu rostoucí. To ještě není splněný a čekám, až se tady ten faktor splní a myslím si, že by to mohlo být třeba v rámci dní, možná týdnu, říkám restrukturalizace, otáčení trendu, vidím červenec, srpen. Myslím si, že se to bude dít už teďka v červenci. A to by bylo všechno z pohledu dneska technické analýzy. Ohledu sentimentu jsem si vybral skupinku, která se říká blockchainový vespeři. Já myslím, že plno z vás se znáte, mají velmi drahé produkty, ale jsou informačně velmi silný. My jsme s nima zahájili komunikaci s vévodícím členem, který se říká Pande, jsme zahájili spolupráci a i přesto bych je chtěl doporučit, protože soucítím s jejich myšlenkami, s jejich názory a hlavně jejich články, které jsou naprosto trefný. A jsou úplně stejně koncipovaný to, co říkám vlastně já. Není to žádný kopírování, jde o ty myšlenky, které tam jsou. Třeba tady právě Pande napsal 3. července, že jsou 90% ve fiatu. Jo, to znamená, to mám podobně. Já jsem nějakých 10-15% jenom na obchodování Bitcoinu a páku. Jinak jsem úplně taky stejně, jsem fiat. Jo, takže opravdu soucítím z jejich názory, a doporučuji číst tady ty blogy. Jo, to členství je velmi drahý, to si myslím, že je asi zbytečný, protože my ty informace stejně od nich máme. Takže doporučuji pročíst si tady ten blogový systém, který tady mají. Jsou to opravdu někdy velmi krátké články, které tam se opravdu třeba jenom pár vět, ale jsou velmi přelomový a řeknu vám, co se ve skutečnosti děje. Už jenom podle těch článků vidíte tu zkušenost těch tradeů, které tam jsou. To si myslím, že je k nezaplacení. Takže doporučuji si přečíst, udělat si volný den a přečíst si ty články, jsou fakt super. A to po dlouhé době někoho doporučuji, protože já jsem neskutečný kritik na ostatní. Tak, ahojte všetci, moje jméno je Mišo a já vás tu vítám opět po týždni v našej krátkej rubrike Perličky týždňa. A aj tento týždeň jsme si pre vás pripravili několik zaujímavých správ zo sveta kryptomien. Či sú tieto správy dobré alebo zlé? No, ťažko povedať, posúďte sami. A ten, kto nás sledoval minulý týždeň, tak si určite pamätá na hackerské incidenty spojené s burzami Coinbase alebo Bithump. Bohužiaľ, tento týždeň budeme pokračovať v obdobnom duchu, takže prvá správa sa dotýka burzy Binance, ktorá bola 3. júla, čo bol myslím v útorok, napadnutá. Jednalo sa o pomerne zvláštny spôsob napadnutia, kedy bol postihnutý najmä Syscoin, ktorého hodnota vystrelila do absolútne astronomických čísiel. Myslím, že sa jednalo niečo okolo 96 bitcoinov za jeden Syscoin. A je potrebné povedať, že sa burza voči tejto udalosti postavila naozaj veľmi férovo, zareagovala pružne a problém vyriešila. A myslím si, že zároveň si aj uvedomila možné hrozby a na základe tohto podnetu vytvorila, a respektíve avizovala vytvorenie tzv. SAFU fondu. A SAFU fond v podstate znamená, je to skrátka pre Secure Asset Fund for Users. Jedná sa o fond, do ktorého by mal Binance odvádzať 10% zo všetkých svojich poplatkov, práve preto, aby mohla v podobných situáciách, ktoré sa vyskytnú v budúcnosti, odškodniť svojich užívateľov. Ja osobne si myslím, že takýchto udalostí sa stane ešte niekoľko. Ja som to v podstate aj avizoval minulý týždeň. A to z jedného jediného dôvodu. Ak má kryptoobvec nejakú dieru, tak sa so mnou určite všetci tradery zhodnú na tom, že sú to burzy. Osobne si myslím, že ich technológie sú pomalé, zastaralé a bezpečnosť je ešte stále nedostatočná, o čom nám v podstate svedčí aj tento incident, respektíve uplynulé incidenty, bolo ich viacej. Na druhej strane práve takéto incidenty
i keď sú veľmi nepríjemné pre ten trh v aktuálnej situácii, nútia burzy sa vyvíjať a napredovať. A to je podľa môjho názoru do budúcna veľmi dôležité, pretože povedzme si úprimne, a ak budú na trh vstupovať profesionálni hráči s veľkými kapitálmi, a ktorá z aktuálnych burz to bude schopná dnes zvládnuť? Ja si osobne myslím, že žiadna, pretože tie technológie sú naozaj ešte niekde v zárodku a bolo by potrebné, aby sa tie burzy nejakým spôsobom vyvinuli a pripravili sa na ten vstup tých hráčov, lebo ten vstup skôr či neskôr príde. A spolu v podstate s veľkými hráčmi sa môžeme presunúť rovno aj k druhej novinke, kedy stále ostávame pri burzách, len sa presunieme k burze Coinbase, ktorá spustila novú službu s menom Coinbase Custody, ktorá by teda mala priťahovať najmä inštitucionálnych a teda veľkých investorov na kryptotrh. A Custody kladie dôraz najmä na bezpečnosť, prešiel rôznymi testami, čo sa týka bezpečnosti, a to práve preto, aby si ten investor, respektíve spoločnosť, ktorá bude investovať skrz túto platformu alebo službu, bola naozaj istá, že ten systém je bezpečný a ich kapitál je v poriadku. Aktuálne ponúka táto služba len niekoľko kryptomien, jedná sa o Bitcoin, Bitcoin Cash, Ethereum a Litecoin. A čo sa týka nejakej minimálnej vstupnej investície, tak je to $250,000, čo v podstate naznačuje to, že táto platforma sa bude vlastne zaoberať najmä veľkými hráčmi, veľkými investormi a bude ich lákať. Čo mu úplne dobre nerozumiem, je limitovanie vstupnej investície na $20 miliónov. Je mi jasné, že keď sa na to pozrieme z pohľadu jednotlivca, tak $20 miliónov je naozaj veľa peňazí. Lenže keď sa na to pozrieme naozaj z pohľadu nejakého veľkého investora, keď sa bavíme o nejakých veľkých spoločnostiach, ako ja neviem, IBM, ako je, sú to spoločnosti z Wall Street a tak ďalej, je naozaj veľa, Apple a teda, tak to naozaj až toľko peňazí není. Tak není mi jasné, prečo to limitujú, pretože svojím spôsobom zamedzujú prílev toho kapitálu na ten kryptotrh, čo samozrejme nie je pozitívne. Otázka je to, že či nemajú technológie na to, aby zvládli taký vysoký objem, alebo v čom je naozaj ten skutočný problém a prečo to limitujú. To je taká otázka na zamyslenie. A na záver mám pre vás niekoľko noviniek, takých krátkych, ktoré sa týkajú v podstate integrácie kryptomien do bežného života. Prejdeme do nedalekého Rakúska, ktoré naozaj vedie svojich občanov k tomu, aby kryptomeny nakupovali, aby sa nimi zaoberali. A myslím si, že to je znak toho, že si ten štát uvedomuje, ako sú kryptomeny už v súčasnosti dôležité a budú len dôležitejšie. A štát spravil jeden krok, kedy ponúka svojim občanom, aby mohli nakupovať kryptomeny aj offline a na rôznych pobočkách pošty. A aktuálne to je vyše 400 pobočiek rozmiestnených po krajine, a kde si občania vlastne môžu kúpiť kryptomeny ako je Bitcoin, Ethereum, Ripple, IOTA, Bitcoin Cash, Litecoin a Komodo. A niekoľko krátkych správ zo Slovenska. Čo sa týka integrácie kryptomien, tak tento týždeň sa vyjadrila spoločnosť AGEM, ktorá vlastne dodáva hardverové súčiastky, komponenty do počítačov a do IT techniky, a že taktiež prijímajú platby v kryptomenách, čo je opäť krok vpred, pretože sa jedná na Slovensku pomerne veľkú spoločnosť, známu spoločnosť. A takisto vznikla novinka, ktorá sa týka úplne z iného súdku zase. Jedná sa o fitness trénerov, nejaká skupina, ktorá v podstate akceptuje za svoje služby a taktiež platby s kryptomenami. A tu v podstate na takýchto drobnostiach môžeme vidieť, že tie kryptomeny sa stávajú čoraz väčšou a väčšou súčasťou toho bežného života. A treba si uvedomiť, že sme v podstate na začiatku a už teraz je to relatívne známe. Čiže môj názor na vec je taký, že to potrvá možno rok, dva a bude to naozaj bežná vec. To je na záver všetko z mojej strany na dnes. Ja vám prajem pekný víkend a majte sa pekne.